Ahojí krásky, vítám vás od dnešního videa. Říkáte si, příšera. Je teďka ráno, já mám čas točit, teda mám čas pořád. Mám chuť točit, tak nějak, takže já jsem se musela zatáhnout, protože mi sem teďka svítí a já vypadalo jak nějaký ozářený andílek. Ne moc andílek, bez andělské tváře. Jo, takhle nějak jsem jako předtím vypadala, takže to by asi jako neklaplo. Takže to nechám takhle. No. A dneska jsem si pro vás připravila jako challenge. Mě napadlo, jakože bych mohla se zkusit namalovat levou rukou místo pravý. Jak to zvládnu? To mě právě docela jako zajímalo. Říká, proč to neudělat challenge? Já myslím, že už to přede mnou možná někdo jako že vymyslel. Ale zatím jsem to na YouTube teda nikde neviděla. Tak nevím. Jako první asi nebudu. Fakt já určitě ne. Tak já teda se do toho dám levou rukou. Takže, bohužel vypadám dneska strašně. Já si to, nevím, jestli vám tam přibližovat. Už já neplechu. Pojď, dáme. Takže já začnu make-upem. Já se musím dát na druhou ruku. Ne? Takže, použiju tady tenhle ten odemakl 24 hours control. Kriste. To bude boj, ale jako docela bych řekla. To je divný. Jo, tak to bude asi docela zábava. Velmi se těším na linky. Make-up asi ještě nebude tak hroznej, ale ty linky asi jako docela, jo, ty oči vůbec. Ano, to tam nějak rozpadlo, to je jedno. Nikam nejdu. Hlavou nepoužívám, tak teď tím bolí. Už jenom po tom make-upu. Byl se jako docela zajímavý, no. No tak, tady trošku. Tak jo, korektor. Tak jo. Teda. Tady tu houbičku a trošku to teda přijde jak chromá s tou rukou. Taková vadná ruka. Dejme tomu takovou pudr stejmej a tady tu štětku. Tak jo, bronzer. No, bronzer. Jo, levou. Nezvyk. Ježiš. Ježiš, taková nevohrabaná hrozně s tou rukou. Třeba tak. Tak, teď si dáme tvářenku, já použiju tady nějaký chloupatější štěteček. A tady tu tvářenku. Upsis. A tam nevím, kterou barvu.
třeba růžovou. Dneska kladu blíká. Jo. Moc růžový, moc. No, a teď je ze mě Marfuša, super. No, ty kameru to není vidět, ale... Moc přirozeně to. Ale jo, a co to je už. Tak. Jak to mám? Jak to do... Ok, dají se mi to docela povedlo. A nemám co na to tam vejš. Whatever. Tak jo. Ejda, jdeme na oči. Takže půjdu paletku. A použiju nějaký hnědý stín, tady ten. Toto. A dám to takhle do záhybu. Yeah. Já si nechci vypíchnout hlavně oko. Víte, co by byla ještě dobrá challenge? Malovat se levou rukou a ještě poslepu. By bylo asi docela zajímavý. To bych si asi vypíchla oči, uši, všecko. Ježíši, ale to fakt nejde. Jako nalakovat, nechci si ještě levou jakože zvládnu, ale toto je už je takový trošku hardcore, jo. Tak, teď si vezmu plochý štěteček. A já nevím, jakou barvu. Třeba tu fialovou nějakou. Tě sranda. Že jo? Sranda musí být. Ať je to vidět, jak jsem neschopná. Jaj. Ale to je fakt divný. Zkuste si to. Já nic, já muzikant. Ještě to trošku rozblendím. No. To bylo mi spíš rozbladěný, tak nějak jako úplně všude. Ne. Tak. Ať je sranda, použiju černou. Se trošku hecnu. Pojď. Tak. Ježiš, co to je za monokl? To ne. Okej, krása. Velká krása. Čo? Na herra. Ne. Tady na té straně to nejde vůbec. Rozmazím to. Zachraníš ty. Ten má vždycky všechno spraví. No vidíte, jak je to pěkně najednou. No, díky štětče. Tak, no vidíte, už i tady ten monokl jsem spravila. Dobrý. Tak. A tečka, jo, spodní linka, takže taky černá. Je. Oh, tak to se trochu nepovedlo. To asi ne. Ne.
Tak stíle mám hotový. Ne, Linka. No, tak teď budu mít aspoň zaznamenaný, jak přijdu o oko. Když mi to nejde otevřít. Tak jo, tohle bude asi docela čurina. Já udělám jakože takhle ten mocásek. A teď to. To je velký mocásek. No, to už asi nespravím, hleda, že bych ji měla přes celý víčko. Teď jsem si to chtěla přehodit do tý druhý ruky. Takže se pokusím udělat aspoň to samý na druhé straně. Což asi nebude takový problém. Ježiši, počkat, jak to dělám na druhé straně? Tak, takže to natočí. To nejde. Jasně, to nejde. Bože. Ne, už mi levou ruku mi asi radši usi. Nice. Very nice. Zasenka. Okay. Dobře. O bože, já vypadám tak hrozný. A stejně to mám obtištěný přes tu hnusnou černou linku. A už to tam se to ztratí. Dejme tomu, mám takový hodně superový černíčko. Tak jo, obočíčko. Trošku pročešu. Což asi stejně nezachrání situaci. Tak jo. Vezmu dneska radši jenom ten světlej s tím, protože bych vypadala asi jako... No, myslím, že už je to jedno. Dobrý obočí, mám pěkný. Co to? Cože? Jo, tak konc. Že to držím jak prase kost. Jo. Tak. No, proč se ale to asi nemá smysl. Tak a naposled řasy. Ne. Rtěnka. Já jsem se vzala schválně tmavší, takže budu dneska vypadat jako klaun, ale jenom jako, že to nemá ladit. Tak jo, a to bych se mohla trefit. Do pusy? Maňa to nanesla líp jak pravou. Takhle se mi to nikdy nepovedlo ani pravou. Fakt ne. Super, tak to mám radost, to se mi povedlo. Takže já vás teda taky poprosím, abyste se třeba hecli a zkusili natočit tohleto video.
Jo. A bude to vypadat, takže já vám to trošku ještě přiblížím, ať vidíte tu úplně nádhernou linku. Jo. Ale ta pusa je super. To jako jsem se překonala. Asi, rtěnky budu nanášet levou. Ježiš, ale ty oči, to je jak kdyby mě dělal tuf, tuf. Takže to asi jako neprojde. Ježiš, já dneska budem fakt příšerně. No, takže já doufám, že vás video pobavilo a že to zkusíte třeba taky, takže označuju všechny z vás třeba. A kdo chcete, tak tohle video natočte, nebo třeba článek udělejte. A dejte mi ho třeba jako odkaz pod video. Tak jo, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!